Čau lidi, takže je po půlnoci a já jdu akorát losovat. Tady jsou poslední lidi, co se přihlásili do soutěže, takže já jedu přidat pěkně dovnitř, pěkně to zamíchám, ať je to pořádně fair pro všechny. Je vás přesně 261, vůbec jsem nečekal takovouhle účast. OK, jdeme na to. Takže první, koho vylosuju, bude mít AK-47 Redline. OK. Takže už se to třídí. Tady je první. OK, druhý, koho vylosuju, je bude mít FAMAS. OK, jeden FAMAS. A druhý FAMAS. OK. A ještě tady máme další tři, který vyhrajou Blood Tiger, takže jeden Blood Tiger. Druhý Blood Tiger. A třetí Blood Tiger. OK, takže AK-47 Redline vyhrává Michal Veleba. Doufám, že to tady pořádně vidět. FAMAS Pulse vyhrává Tomáš Bystriánský, Dominik Drha a Blood Tiger USP vyhrává Kikso Vlnka, Jakub Slavíček a Jakub Obrocník, ale zveřejním to na Facebooku. Takže všem vítězům gratuluju a já doufám, že poražení zůstanou v odběru, ať máte šanci vyhrát další skiny a další věci. OK, já vám děkuju za svůj díl tohoto losování a mějte se hezky. Čau, čau.